Janovský mokřad Unířan žije vlastním životem, kterému pomáhají divoká zvířata, konkrétně pratuři a divocí koně. Tady v minulosti se nacházel 130-hektarový rybník, který byl vypuštěn kvůli střetu s důlní činností. A poté, co se tady postavila dálnice, tak tady vzniklo takové území nikoho, které vlastně dalo prostor přírodě a vznikla tady unikátní rezervace, ale teda až na základě toho, že vlastně do toho vstoupil Plzeňský kraj a vyhlásil tady na 70 hektarech přírodní rezervaci, která je zaměřená hlavně na ochranu ptáků. Asi bych zmínil, že tady kolem 50 druhů ptáků hnízdí. Některé jsou velmi vzácné, některé jsou běžné. Z těch nejvzácnějších, které asi by stálo za to jmenovat, je jeřáb popilavý, moták pochobrákosný, což je dravec, proto kdo to nezná, je tady třeba chřástal vodní, slípka zelenonohá, potápka malá, mohl bych pokračovat dál z těch pěvců, které jsou vzácní, na Plzeňsku třeba je to slavík modráček středoevropský. A právě divoká zvířata, která zde žijí, pomáhají vytvářet biotop vhodný pro opeřence. Skot, takzvaní pratoři, kteří tady spásají trávu nebo porosty, o které vlastně v rámci rozvoje biodiverzity nestojíme. Za prvé nemusíme tu trávu odvážet, za druhé vlastně spásáním vzniká různé stanoviště, kde se rozvíjí různé druhy rostlin, zároveň ty výkaly z těch zvířat, které nejsou medikováni, nejsou přikrmováni, tak jsou velice dobré pro rozvoj bezobratlých, pro rozvoj hmyzu, takže to dohromady dává skutečně velký nárůst té biodiverzity. Vznikla tato rezervace, tak se snažíme posilovat toto území o návštěvnickou infrastrukturu a zároveň tady i chceme posilovat managementová opatření, kdy jedno z těch managementových opatření je pastva pomocí divokých koní a pratujů a proto tady potřebujeme mít vybudované pastevní areály. A ve spolupráci se společností Ideal Automotive jsme vybudovali další pastevní areál a tím pádem se rozšířila plocha, kde tyto pratuři a koně mohou pomáhat pečovat o tuto lokalitu. Společnost Ideal Automotive v podstatě zareagovala na nabídku, kterou dostala. Už se delší dobu pokoušíme snížit vlastně vliv naší firmy na okolí, vlastně ovlivnit to naší uhlíkovou stopu, jak všichni používají. A byli jsme osloveni studentkou Západočeské univerzity, která dělala takovou rešerši, které firmy mají zájem se účastnit nějakého lokálního projektu. A nám se vlastně ta nabídka líbila.